Takže už my jsme Vyňouři a dneska tu máme další video. Dneska tu máme podobný video jako pizza challenge, dneska tu akorát máme palačinkou challenge, myslím, že začínou palačinky. A dneska si budeme dělat takzvaný sandwich. Máme tady 10 papírků, 5 dobrých, 5 hnusných a já si budu losovat 5 věcí, takže asi jdeme rovno na to. Lidi, losujeme první ingredienci. Losujeme. Tak, lidi, tohle osu. A máme tady banán. To je zase jedna nejlepších. Jdeme losovat, dáme a pánové, druhou ingredienci. Koukám se, aby tady nebyl z nějaký výpoluvy. Máme tady krevetový chipsy. No to si já stanu. Pojďte začít na to lidi podívat. Jdeme na další ingredienci, kterou dáme na svoji palčinku. Tak, třeba tuhle. Máme tady šunka. Lidi, že tohle náhodou nemám v pice, ty vole. Že jo? Čtvrtá. A ty předposlední. A je to z kořice. Ta je na palačinek hrozně moc dobrá. Takže lidi, máme tu pátou a zároveň poslední ingredienci. Pojď prosím. Klidně něco dobrýho, prosím. Není něco hnusného. Jo, mám to. To je celkem tlustý, jestli lidi toho bojím. Kečup. Jo, takže lidi, jdem si dát palačinky, který jsem dělal já, takže ženský. Jdem dělat palačinky. Ty vole, tak si mrdí, ještě na palačinku, to bude extrém, ty vole. Lidi, za to je to hodně lajků chceme, protože chceme příště dělat hamburger challenge. To je stejně jako prostě, že to budeme dělat do housky, chápem se. Takže jo, máme to tam. Jdem tam lidi dát naší Gucci šunku. Jdem z kořici dělat tam. Jdem tam na skořici. Ježiš ty vole. Fuj. Fuj ty vole. Já lidi mám nějak podblí ty vole. To chcete vidět. Lidi, jak jste si všimli, pán se tam už dal. A poslední. Krevetové chipsy, který jsme natočili video, kde jsme to hunávali na TikToku, který teďko tady někde vyjede. A jdem se tam dát. Ježiš. Uvidím. To nechcete vidět. Myslím, že dvě budou stačit. Zalazuju to a jdeme to jíst. Tak lidi, takhle to vypadá. Je to fakt hnus. Lidi, jdem to zkusit. Ježiš, ty vole, to bude těžce. Ty vole, to nechci vidět. Že to je chutná. Teď mám šum. Ty vole. Ale lidi, pořád se to dá. Lidi, to je určitě lepší než ta pizza challenge. Přední pizza jsem měl. Ten ketchup to tam dělá hrozně moc, ty vole. Druhý kousek, doufám, že bude tentokrát lepší. Protože teď lidi si tam dodá právě krekry. Kanty, myslím, že budou fakt hnusný. Ten ketchup je tam fakt hnusný, fuj. Fuj. Lidi, myslím, že dnešní večer bude fakt můj kámoš záchod. Protože lidi, koukaj, to jsem vymyslel. Jde na to. Takže lidi, my se vám loučíme, bylo to fakt extrém, dole doba neskoušejte. Ale nezakazujeme to, že jo, můžete si to zkusit, ať trpíte stejně jako já, ale radši to neskoušejte, jo. A my se vám loučíme, vyňuři se vám loučej a tím čus, hodejte like.